že já ty uličky nesnáším. Kámo, kež by mi dovezli jídlo v Brusník. Já bych byl rád, kámo. Ty vole. Jupi! Ne, kámo, co to je? Díky moc. Mírně zamračený obličej, mírně zamračený obličej, slintající obličej, zaskočený obličej se zazipovanými ústy, obličej s vypadou. Jupi, no, dobře, to skvělo, to skvělo. Díky moc. Ty tlustý prase, stydne mi hovina. Hele, malej Sony, 50 korun český, holy shit. Díky Sony. Hlava prasete. Ajde. Kámo, to je třeba půl sekundy, na půl minuty a pak třeba 10 minut stojí na místě, kámo. Já se nedivím, že nic neviděla, kámo, že oni se stojí. A chudák, já jsem nechci zvát, kámo. Snažíš se? Jo. Jeď. Už tam skáčou pokuty. 51 korun top donate, oh my god. No nic, GG. No okej, okay, zpátky. Juj, chudá, kámo. A ten napíču, že víte, že budoucí se snaží, kámo, najít práci. Našel si nějakou práci. Už tam třeba má odmakáno 20 hodin a neviděl nic. Dluží, kámo, té firmě 1500 za pokuty. Co to je za, jak má být pak ten člověk motivovaný, víš co? Že si konečně jede práci a prostě po dvou dnech, tak kámo, tam něco dluží, protože je kokot. Ale co když měl jenom smůlu, kámo? Ty vole, ono to jenom má avkčet. Budu si, kde to vypadlo. A je to tady. Ale nemůže dělat práci, kde je nutná fyzická činnost. Ale však tohle je docela fyzická činnost, kámo. Jaké pokuty? OMG! Čet další do nej, 52 korun, to jsou 4 do nej, za Interstreamu. Je to padlo s tou kundičkou z anime baru. Budeme se brát. Ne, to je zase do kopečka. Já vím, že to mě nastavíš v tom autě, tak če, to se stává každému, kdo začíná ve voltu, ne? Že si omylem jako nastaví třeba auto místo koloběžky. To bych nebral jako úplně jakou kámo masivní chybu. To je chyba, která se tím může stát. Ptal jsem se kolegů v práci, co jezdí volt, tak si za den vydělali hodně do plusu. Kámo. Čet, já vím, že se na voltu není běžný, aby si někdo viděl do mínusu, okej? Okay? Nemusíte mě jako přemlouvat, že znáte lidi, kteří se na voltu i vydělají. Já chápu, jakože, co není, že třeba každý, jeden ze tří lidí, tak je v mínusu na voltu. Já chápu, že Brusík je jako special. Pohodě. To je jasný, kámo. A však, kámo, on to taky comeback nevíš, co Brusík. Okay. Díky za tisíc, za 52 korun a Davix, díky za 51, holy shit. Díky. A kam teda jede? No jede prý k tomu týpkovi, který mu dal jídlo a on mu dal prý objednávku a nenechal se zaplatit. Nebo že ten týpek mu nedal peníze. A já to nechal, proč se to dovolujou, kámo? Oni se to dovolujou kvůli tomu, že to je Brunsík, ne? Nebo to trolí ty lidi, co ho znají, kámo. To nevěřím, že by tam šel někdo jiný, takže by mu to nedali. To je trojno, jasně, on to trojí, prosím. Proč palacinky, které jste mi doručil, smrdí za hovnama? Vy jste taky smrdal za hovnama, pane. Tak a je to tady, kámo. Brusa je magnet, kde je situace? Koloběžka. Je tady Vaneska. Je tady Ferinka. Bude, to je síla. Kámo, jak může jít minus, nebo tam cikál, kámo, brutálně. Podle mě neměl drobný navrácení. Já mu vyplatím na litr a co budu mít za drobné? Zase hovno. Jako kvůli tomu, že Brusík neměl navrácení, nebo to prostě dá zadarmo? A Branevka, kámo, ta Branevka mě hypnotizuje. Čau, thank you. A anténa. Jupi, cinkačka, díky moc. Dobrý alert, ty má, kámo. To bychom taky měli zkusit chat někdy, aspoň jeden den challenge. Jdu do práce. Když budu v Praze, že jo, kámo. Tam jako můžu jít chat jakoby, třeba na jeden den a pak odejít, ne? Tam může jít dokoliv skoro. Když to zvládl Brunsík, kámo, tam zaregistroval, tak by to určitě zvládl já. Tak kolego.
A viděl druhého kurýra. Když začínal Bolt v Česku, tak to šlo tak, taky tak dělat. Dal si jízdu za 550 třeba a měl jen 2000 u sebe a bude si to muset nechat zadarmo. Aha. Uzet mi doveze ty skurvené bagety, mám hlad kurva. Kámo, nebudu to dělat v ústí, jebe ti. Že by mě tam někdo sekl mačetou, ne kámo, že by mu přivezl kámo studený pár v rolíku. A kopec. A červená. Hodí mi vajíčka na hlavu, až budu odcházet kámo na koloběžce. Sedí je. Juj, nějak pejsek. Je to těžce prodělečný. Já budu chodit do práce, prodělává to Brunsík, prodělává na tom Volt, a ještě jsou nasrný zákazníci, kámo. Jupi, činkačka. Ale čas na to vysere, kámo, radši já to vysere. Zdravím pane Brunsliku, proč bageta, kterou jste mi doručili, smrdí za potem a hovnama od opata? No nic. Ale Volt má reklamu z toho, to je pravda. Právě pechy umí číst mezi řádkama. Pechy ví, že to je vrv pro Volt, protože Brunsík to streamá a dělá jim reklamu. Aha. Genius. Díky za tisícové za novýho saba, víte, zde budu opět. Děkuji mnohokrát. Jo, sude, ty už to přišlo, kámo, tady ten balíček. Drzí obličej, obličej s vypláznutým jazykem, obličej. Dneska přišel balíček od Merkuru chat. Obličej pochutnávající si na dobrém jídle, obličej s vypláznutým jazykem, drzí obličej, obličej s vypláznutým jazykem. Danečku, zdravím všechny dneska na rozky, jak jinak než u opata. Díky za pěkný na rozky. Ty vole, už tady taky mám chat. Dobrý den, pane Brunci. Jujky. Moje kulajda v sobě měla asi vaší mrtvu. Co si to dovoluješ ty zmrde? Už jsou tady, kámo. Ale super, kámo, paráda. Felinko, všechno nejlepší, ti přeju. Všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Díky, že je tady tráví s náma. Buďte hodný, ne, chat, píšte všechno nejlepší, zavináč Felinka. Víte, jako budu mít radost, kámo, můžete udělat 5 sekund vaší práce a uděláte někomu nezapomenutelný zážitek. Na to nikdy nezapomene, kámo, když je tady popřeje třeba 50 lidí. Rádi by na to nikdy v životě nezapomněla. Když bude tam navždy v její srdci. Co to bylo? Poslední vodu do prdele, kámo. Podle mě by si to měla dát na story a označit tě tam. To je pravda. To je pravda. Když jsem napsal, že mám narozeniny, tak si řekl, drž píču, protože jsi lhal. Já to poznám, kámo. Prčí vy, takže dneska už těžce v mínusu pro změnu. Jo. Víš, že jsem blbec? Tak to glázuješ len holky, zmrde. To není pravda, kámo. Čauky. Když tady měl Skarde narozeniny, tak jsem mu, kámo, popsal třeba na dvě minuty. Olala, ole. Doufám, že budeš mi peníze. Král v zámku, král v zámku. Já mám židli, já mám. A je to tady. Jdeme na to, jdeme na to, král zámku. Co to je za adresu? Adresa líknutá. A jedeme. Opadu adreska ve fajtu. Cinkačka. Díky za gifte sama. Zdravím Brunclick, proč je v mém obede vytok z vaší vlhké bradavky? Jedna bagetka. Usmívající se obličej se svatozáří, usmívající se obličej se svatozáří, přihlouplý obličej, usmívající se obličej s rohy radášek, japonský skřet, obličej s výrazem závratí, kapečné přihlouplý obličej, usmívající se obličej s rohy. Dihard potržítko, kde je potržítko, potržítko, ext. Já jedu zase dál, já se musím k němu zase vrátit. Má nějaká holka, Vlastně když dovážíte jídlo Voltem, tak poznáte hodně holek. Kámo, já promáje začnu dělat tu práci snad. Tak. A ty to... Co se tam děje, kámo? Zkus to aspoň na den. Jako že když jste tom talentovaný, tak vyděláte třeba 2000 za den. Jupi, cinkačka, díky moc. Kdy pohoníme čelka dráku? Která holka chce suba? Zevná čulky. Takže já musím najít bankomát. Je to Felince, než má narozeniny, Gimlere. Paráda. Dona mu tam lítají, kámo, výborně, dneska to bude to, profitový stream.
Če, vy jste měli pravdu, to jsou fakt holky od HZ a LOL. Adelka, HZ V, co ti jebe? Protože ho musím zkasírovat. Všechny holky na světě jsou od HZ. Real. Pondělí se s ním potkáš? Počkej, to tam bude pan Brunsík v tiskovce. Nekecej. Tam, donese nám catering, ne? Z Bageterie Boulevard. On má fight, ne? Počkej, co? Fight? Ty vole. Kecalč, a dal jste mu tu objednávku. Nebo... Měl mít fight, ale něco mi psal, že mu odpadl oponent, tak nevím, no. Fakt, jo. No já mám teďka taky nějaký hrož, že mi odpadne oponent, no. Jirko se na tom se cítí. Bělohradská, 90. Jirko se mi přijde, že 300 tisíc za ten zápas je málo. Když celou připravuje na dovolený ve Španělsku. Takže mám asi 300 tisíc za to, že přijde na tiskovku jednu. Já jsem slyšel včera, předpokládám, že to nebyl vtip s těma penězma. Hajze, to je však znáš Jirko, se ne? To bylo poprvé, co jsem viděl mluvit takhle o penězích, když byl nalitej. A další 2 kilometry navíc zbytečně. Kámo, podle mě 300 tisíc za zápas nedostávají ani většina fighterů v oktagonu, ne? Co jsou jako profi fighteri. Má být v tom super deadmatchi? Zase podpora něco chce ode mě. Dostávaj, no já jsem právě slyšel, kámo, že nějaký rozhovor jsem slyšel s nějakým oktagonu, že dostávaj, ale píču, kámo, jakože nemyslím, jakože Karus Terma, to myslím, jakože ty menší fighteri. Samozřejmě, že nemyslím třeba Attila, myslím takový ty střední fighteri, OK? No však? No já nevím, já jsem viděl, nevím, koho jsem viděl, kámo. Nikoho jsem viděl, že říkal, že za kleč dostal víc, než za jakýkoliv zápas v oktagonu, prej. Baba Jaga, Baba Jaga podle mě byl jakoby mezi ti lepší, kámo, fightery, ne? A říkal, že prej nedostal nikdy tolik, co dostal v kleši. I Mavar to říkal, no. Což je prostě crazy, kámo. Počkej, Opatova, aha, Opatova držka je fightu od giftu TT, Ference. Že řekněte Opatovi, ať to když tak řekne ještě jedno, ať ho můžu označit na a dát na story. Vole, tyho, co mě bytí, hej, ta svině. A... Felinko, všechno nejlepší k narozeninám. Tak jo. A nejsi než, že zkázlo, nedávej. To se červená. Já si srandu, samozřejmě, jde to tam furt. Do kopečka. Lilusta, Janko, nevyfumíte se na tej kolobent. Ono podle mě nejde o to, že by měl málo, ale sereo, že ty máš víc. No jasně, však on tam říká, že dostal, já jsem si řekl, jak mám koukat celý ten záznam. Že se to dobra prostě, protože tam měl třeba 20 záznamů nebo 30. Protože furt volal speakerovi mezi ním, prostě nadával, streamoval a říkal, jdu zvolat speakerovi, aby pro ten stream, kámo, volal s ním a za 10 minut zapnul znova, třeba na 5 minut a on se to rozmyslel, jdu volat speakerovi, prostě tam budu vypírat ty streamy. A no však on tam říká, že dostal za standul cache stejně jako za tenhle. Takže mu reálně nevadí, že dostal tolik peněz, jemu vadí to, že já jsem dostal víc než on. OK. Promiň. Vypni ty reklamy jako ten Twitch, je pěkně v píči. Headcos, říkám ti, ty reklamy nejde vypnout, kámo. Já mě to tam prostě nefunguje to tačítko. Zkouším to každý den to vypnout a prostě mi to nejde. Koukáte dramu Míško versus Axis? Míško chce koučovat Axis a toho challengera. Leo Brichta tady říkal, že tolik nikdy nedostal v Clashu. No však já to říkám, že to je real. To taky říkám, dobře na to jdeš, Danko. A dnes říkáš, kolik za to dostane. Jirko si neví, kolik za to dostane. Však Jirko říkal, že za ten sil třeba 6 částek. Dneska mu to tiež vadilo a je triezvý. Samáky za 7 měsíců, díky. Kecalč, došla šťáva v koloběžce. On tam i svoji částku jakoby říkal asi 5x rozdílovou částku, když se to dostane. On říkal jednu chvíli 200k, pak 250k, pak 300k, pak 350k, já to nechápu, kámo. Dvojité VEALTHYJ. Pavol Ščerba, to je určitě jiný Pavol Ščerba. Vy vám říkali, ať si koupíte výkonnější, teď tady nadáváte, proč vám to nejede? Protože na výkonnější nemám kapitál. Vrčí vy, tak to moc nevydrží.
Šet si do peňázok, ne viac má aj tak brúca, ale všechno preprojebe. To je pravda. Prčívy, to si směl koupit benzínovou a ne elektrickou. Jo, a máš 15 tisíc za benzín. Počkej, má pan brúcí kámo zíčák? Jo, ne, doufám, že ne. Já nevím právě, já jsem ho neviděl nikdy řídit. Prčívy, stojí od 10 k... Ale tak jakoby tady ta koloběžka, co má on, tu půjčovat, tak to může řídit bez řidičáku. Ale ty, co jezdí, myslím, že na 30 km v hodině, tak... Tak... Tam musí mít řidičák. Co ten Mavar pojede do vězení, nebo jak? Podívá se na to. Podívá se na to starý fotelu včera. Dneska už vyšla reakce na YouTube kanál, opadnula 4 reakce, teď musím odkaz. Ten na 25 km v hodině, no, pardon. No, jestli jsem to pochopil já... Co jakoby Jirko říkal, tak on prý měl dostat nějakou částku, ale kvůli tomu, že šel na 85 kilo, tak mu prý Clash snížil jeho honorář. Ale je zajímavý, že mě ho nenavýšili, kurva, zmrdí. To je si zajed do kapsy, že jo, ale spík říček. To je fér, ale, no je to fér, ale myslím, že ty prachy měli vzít mě, že jo, vole. Zmrdí, vole. Co si spíker, vole, bere do kapsy? To znamená pokutu, asi jo, já nevím, nevíme kam ty detaily, nikdo neví ty detaily. Nikdo neví kámo, jak to je, víš co. Nikdo nevidí prostě tomu těm ostatním zápasníkům do smlouvy. Že mě neřekli kámo ani třeba kolik měl Kryl, víš co, což byl prvním Clashy, prostě oni to neříkají kámo nikomu. A jedeme kámo, pojď. Tak. A konečně kámo jede. Konečně. To bude profit, kamaráde, to bude profit dneska. Jo, šílený dědek. Ty vole, opatrně. Prčívy, jestli chtěli rozhodnout, tak to dostanou. Komerčka, výborně. Tady 50 korun za poplatek. Ale ten neumí, jak se tam najdu. Kámo! To je pár cál jak Gecalč, ten desert v batohu bude fajn. Jsi za samoučiší hlas? Adelka potržítko M, stíháte to. Adelka potržítko M? Ty vole! Přepočítejme trasu. A potom odbočte vpravo. No neříkej mi, že to je v Praze tak matoucí, kámo. Hlavně, že máte helmy. To není žádná holka, tady jsou kámo holky. Ale většinou jakoby hezký holky nepíčo bečo, víš co? Hezký holky prostě sedí kámo v noční košilce. Třeba jenom mají prostě ruku na kalotkách, víš co? Nemusí třeba nic dělat, víš, mají třeba jenom položenou prostě dlaň. To jsem si prostě takovou tu princezu, prostě jako blondýnku, kámo, prostě v černých šatičkách, víš co. Teď se zrovna dokoupala, víš co, to je voňavá. Kouká na mě, víš co, to třeba jí svůj salát, Cezar. Nebo Big Mac, že jo, míčko. Na tebe se dívají holky, no kamaráde, na mě se dívají rakety, ne holky. To ani ne, to by, já bych to ani nenazval holky, já bych to nazval bohyně. Viděl jsi kámo někdy nějakou holku, co třeba přizdělá na story? To jsou takový děvky, ty vole. Samozřejmě dobrý slova smyslu, jo. To jí na místě, jede kámo, bude těch padláků, ne? Už odpadlo jiný věcí. Hezké holky v pyžámku, mokrá hlava, názor. Kámo, mokré hlavy jsou dobrý, kámo, holky. To se nevadí. Je to tam, jo, ukáž, Franko. Kolik tě je let vůbec, Felinko, teďka? Jupi, třinkačka. Já vím, kdo to je Felinka, to je ta s tou mámou, jak tady měla. A rád bych vás pozval na první let na Mars. Vidím, že máte zkušenosti s raketama. To je to, co tady měla mámu a kouká na mě na gambu, kámo. Zrnotreformer, OPAT04 jede do Prahy a prej si objedná jídlo a as ho doveze z takte povci je tak pozor. Kašu na to. Kecal, ser na to, Honzo. Nezaslouží si tvoje kvalitní služby, kámo. Jseš na ně moc dobrý. Vyjeb se na ně, kámo. Vem poslední objednávku a si nesmí. Pomstu. Uděj pomstu, mám řekl.
A třeba vezme 4 objednávky, ukrade a ostatní si útěž, jo, rychle. Yeah. Tady nepaš žádnou pokutu. Počkej, je tady, objednávka. Takže je ten bankomát. No, já vlastně bankomát. Prdele. Jo. Jo, počkej, aha. On se jako nikam neposunul. On hrá celou dobu bankomat. Tak to je v píči, no. Počkám se, že jde někde pro nějaký bystru nějaké objednávky. ČSOB, výborně. Kámo, to mi neříkej, že to je tak těžký nejít v Praze bankomat, co ti jebe. Už to tam cinká, no, ty kreténe. Kde je můj hamburger? No jo, ty tam spamujou, ty vole. Co mu tam cinká? To jsou zprávy od nasraných zákazníků, vol. A jak se to bez karty dostalo? Kdy čekají kámo na svět. Bumo nám byl kámo třeba už hodinu a půl. Tohle nejsou donaty, chlapi. Věřte mi, tohle nejsou donaty. Kodare Devil, Honzo, v pondělí začínám dělat brigádně sekuriťáka. Dal by si mi nějaké rady, jak na to? To je hrozný, kámo chudák, ale... Na jednu stranu kámo je mi ho líto, víš co? Tohle si nezaslouží kámo nikdo. Za dobrotu na žebrotu, fakt že jo kámo, člověk chce pracovat, vole, a oni ho ještě vole pojebou. Tak do toho to se nedostanu. Oh, yeah. No nic, špatně bankovat, nevadí. Kámo, však teďka máš to na už celý Česku, že vybíráš bankovat všude zadarmo. Český bank. To mi neříkej kámo, že v Praze je tak těžký najít bankomat, jebe ti. V Praze. Proč by to streamoval? Kámo, aby aspoň něco vydělal, chápeš? On musí kámo, když pracuje, tak streamovat. Teďka se to aspoň kámo vynuluje. V práci minus, na streamu plusu, takže je na nule. Takže aspoň může pracovat zadarmo. Chápeš? Ty pokuty, co dostane za to kámo, že prostě mu to trvá jak svině, jak mu zaplatí stream. Moji TV, EHLTHYESTER98, cink, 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 mistře. Tohle je multipla. Kámo, nám včera multipla, 10 000 ven. Kecalč, objednávky berte sakra. Melounek, melounek, a toto má ne melounek, multipla, vrně. Multipla. Ach, ale ještě vlastně jeden melounek, akorát jako dvě stejné linie. To byl masakr včera, kámo. Tech for B, zatím kámo, extrémně dobrý provider. Oh, pět dračích srdcích, ty koko. Kavaj potržítko Daredevil, pane Bruncík, nechtěl by si začít jezdit pro bol. A náhodou. Čet, kolik dnů už jako Bruncík tady pracuje? A jak chcete vůbec bez karty vybrat? Tím, že do ní odezím? Je bankomat! Je to tady, chlapi! Nechceš mu poradit a točím maty s tebou? Jakože bych se ho třeba pozval tady na stream, jako to by se mohlo. Za těch 5 dní vydělal 300 korun a prodělal 2,5 tisíce. Opat pípu, kamo, co to je za... WTF? Added by Jan Brunslík. Jme Jan Brunslík tady předatele emot, kamo. OK. Kecalč, nechtěl byste dělat průvodce v Praze. Už to máte vše v malíku. Já přijám to sem. Přijde ho sem, co tady? Ukáž opat pí po? A teď to ještě musím okay. Změnit. Celý chat, kámo, takhle, co se mi to... Kolik? 540 korun? Počkej, on to vydělá, nebo pokuta? Kavaj potržítko Daredevil, nechtěl by si začít natáčet videa s kluky z Prahy. Stát se součástí jejich týmu. Pokuta, jako udělá takový... Naštvaný. Daniel potržítko, kup žvejky a maso změněno. Dobře no, výborně. Já se podívám. Chat, pak si budeme si myslet udělat unboxing. Nebo nebudu toho týdat všechno, ale ukážu vám něco, představujte chat.
Kawaii potržítko Daredevil, Honzo, proč streamuješ, když ignoruješ většinu našich otázek? Ty vole! Odpověď si sám. Ale dobrý, kámo. Klobouček. Tak já to vypnu. Ambasador. Pro mě to problém není. Jsme viděli na IG. Teď říkám, a musí udělat Merkur, musíme udělat nějaký top donate balíček, který bude sponzorovat Merkur, to bude kolaborace. A třeba ten dobrý top donate dostane klobouk, tričko, ručník a ještě kupon na free spiny. Kámo, to bylo insane. Ale musí to všechno zaplatit Merkur, čeho za mě. Tvoje lepší, to je jasný, že je, kámo. Jo, jaký scam, to není scam, kámo, pak bude každý chodit venku a bude dělat reklamu Merkuru, že jo? Takže Agarelus reference, top dono balíky, kámo, balík detekován. Jak to je, balíček detekován. Že se na to nevysere, já jsem to psal Brucíkovi, kámo, vyser se na to. Tady jsem mu psal, kámo. Co? Bych musel vyser do Hamburgu. Kámo. Jupi, cinkačka, díky moc. Díky moc. Morbrunsla, ale pohni, nebudu čekat celý stream na svoje bumbonambo. To máš svůlou. Hey, Brixy, tak to Brixy. To si počkáš. Ah, holy shit, chladný moment. Chladný brunsík moment. Tak to máš smůlu. Dihard, potržítko, kade, potržítko, potržítko. Pane Brunslík, jak je na tom baterie? Ještě dobrý kondici. Ha, kolega s kamerou, a... Azdar! Ale a to docela zábavl, jak mám pracovat pro Volpo, mě jako by se nerudíš, ne? Ale nemáš pár bankovek za 500? Jo, to máš? Nice! Nice! A jak je drobně potřeba? Ale stačí kilo, dvou kilo a nějaký kolo. Vyřešil to, kámo, s kolegou. Ahoj. Dávaj potržítko, Daredevil, čau mi kezis. Ty vole. Kecalč, ráno objednáte, večer možná dodáte. To bylo hajze triko. Jo. Ale já jsem si našetřil to, co máš ty, protože tohle je hrůza. Protože tam je Merkur X tip, Merk? A musím jít inkasovat jednoho, co mi nezaplatil hotově, tak ho musím ještě zkasírovat. Kawaii potržítko Daredevil, Mikesis, kdy stream z anime baru. To je Mikesis? A já ho musím zkasírovat. Já nevím, co budu cinkat, to jsou zprávy jakoby od Volta, já nevím, kámo. Kam jdete? Tak na jakou adresu? A já co se pěká do supportu? Cink, cink, cink. Zprávy od kurev? Oni mi dali špatnou. Kecalč, nenašel jsem si to dono trika za 180 kg izota. No a kámo, to pracuje u Voltu, takže Volt musí být rád, cinkačka. Budeme muset prohledat starý záznam. Ale to, to tam není. Kamo, jak dlouho už se dovezl žádnou objednávku, to je v píči, on tam má třeba 15 objednávek. A co support teda? Asi... Čím mu píšou, kámo, ty čuráku. Nejsem spokojenej. A teď nevím, jestli jsem byl, Vypuslavský. To, to budou pokuty, kámo, solidní. Ty vole. Já už to nedohledám. Ještě. Ser na to. Nedohledám to. On to nevyhledá, že to objednávku. Jako kámo, respekt Voltu, že do něj dal tolik důvěry, kámo, do pana Brucíka. Nezvon. Jsme ho. Už je do prdele. Liluska, Janko to cinkalo venc. Hele, Liluska. Tu píše, že jste byl na Bělehradě. Kecalč, takže borec má jídlo zdarma. Kámo, takže tam ten týpek vlastně teďka dostal jídlo za 700 zadarmo. Lol. To je serva. To je tady za ruhem. Proč říkáš na každou holku? Hledám manželku, ne? Za 90 Nelly? Metrů. Wow, to je jaká miliardářka, jak má to jméno? Warmer Night. A ta restaurace Bělohradská 92. Někdy napsal, kam jak já píšu? To není zákazník. A to je vaše první objednávka? Ne, to byla druhá. Ta se ti líbí, co? Stav pošleme, kámo, taky emoji. Čau. A já ho musím dohledat. Dihard, potržítko, kade, potržítko, potržítko, pro Nelly je ahoj. Hajzet, bajská, pozor. Já musím dohledat. To je od Hajzeta taky. Kámo, drž píču, to není šance, že svíčky od Hajzeta, kámo, kde jsou moje holky? Asi jo.
To je to? Tak jo? Ahoj! Přehled. Tak. A čurák. Otevři ten obrázek a dej nahozit 6x600. Ano, chci bohu. Jak kurva? Open image. Statistiky. Ne, cože? To mi neříkej, že tohle funguje. Aha! What the f? Cheater! What the f? Kam to co nám je Elon Musk, ty kokot Mark Zuckerberg? Já už se ty adrese nedostanu. Napsala mi ahoj! Já ty adrese nedostanu. Oh my god, če, to napsala mi! To je jí auto. Nekece, já nevěc, musí být závodou. To jsem nečekal, já jsem nečekal, že to bude fungovat. I co jí mám teďka napsat, kámo? Vy se tady sedí? Tak napište na podporu. A na co? Já jsem zapomněl, co jsem říkal. A nebo má bohatýho přítele, eh? Aha. To je tvoje auto. Kámo, nemůžu se holky zeptat. Druhá zpráva v konverzaci. To je tvoje auto? Tak budu asi znít, kámo. Proč ne? Já nevím, já nemám zničák, je to normální otázka. To bude vypadat jako, že já jsem doslova, kámo, potom jsem napsal ahoj, tak jsem na ní klikl a zvětšil jsem si její fotku. Jsem píčuť, kámo? Jestli tě nesveze. Jestli je jiný nebo autý. Jo, ne, tady chat. A počkej, follow od roku 2021. Oh, počkej, ne, kurva, no, se žádám tam to, no. Já se teď chci zeptat, jestli máš hezký auto. Je to tvoje? Nebo není? No nic. Já jsem se na to nesvezeš mě někdy? Já jsem na to měl písrat. Přesně, Brusíku. A teď se mi točí mapa, výborně, když stojí. Gambler, aha, čet, a Gambler hnedka gifnul stava pro Nelly EU, lol. Tak se rozhodně, nahoru je... nebo dolů. A, myslím, že to je kámo to. Děkuji za sub. Takže to je tvýho přítele, to auto? Auto je mého manžela. Rozhodni už se, navigace. Kdybych řekl, že jsem to nečekal, tak bych hal. Ale jo, určitě vám to přeju, no. Přeju vám to a... Nerozhodne. Jakým způsobem, jakoby... To jsou objednávky, který teďko neberu. Vám to přeju. Protože ho nemám dodělanýho. No nevadí, chat. Jsem lovec, musíme najít nějakou novou kámo oběť, tady v Faisal očetu. Tady už se, o tom už nemá žádný holky, GG. No, tam byl teda vtipnej. Kámo, kámo, Brusík už, kámo, hodinu a půl, jednu objednávku, ne, 44 minut. No nic. Kolik objednávek tam pípá? Myslím, že tam má také 11 objednávek, no, rozjetých. A zelená. A už píšou kámo z restaurace, zákazníci i Volt Support. Číňu píšu, jestli si z něho dělají prdel. No si jich dělá prdel. Názor na to, že Brusa má víc holek na streamu než ty. Ale chápeš, že to je píčovina. Na mě koukají holky, ale jenom nejsou tak hluční. Jo, tady to protože bylo. Hezký holky jsou vždycky tichý. Liluská, Janko stejně bol ten bajt lepsi, posilovali jste srdíčko ex. Tak to je. U Brunsíka je více holek, už je fakt nebo ne? Teď jako bez srandy. Sranda stranu jako, sranda jde do prdele teďka. Já ti říkám, že já jsem u Brunsíka viděl třeba 10 holek. Liluška. To jsem už viděl. Anastázie, ta je ode mě kámo. Opatl. Pokčem? Kecalč, pane Brunsík chat vzkazuje, že z důvodu reputace firmy máte na křivo helmu. Hned upravit. No nic. Z důvodu reputace firmy. A teda křivou helmu. No nic. To má dobrý troly, kámo, ten Brunsajs. Ale Brunsík je prostě odolný, kámo. To je hrdina, nenechá se kámo skolit, jak má hejtrma. Počkat? Už je objednávka?
Že vyjde to, ale já jsem zajít u mě všetu dvě holky najednou. Kecalč, frajer se odstěhoval, aby nemusel nic platit. Jsem viděl, že ta dvě borky v chatu jdu tam, nejde nic. Kámo, holu, vaj se toho fanenky, teď je třeba 12. Okay. Mým fanenkám je třeba průměrně 20, kámo, 18, 19, ale to jsou to totální, prostě pohodlí. Takovou holku, kdyby si viděl venku, kámo, tak si to nikle. Do Donotreforme, pane Brunský, a poprosíš tady je, aby se na to podívala. Když vidíme, jak rychle jídlo rozvážíte, nechtěl byste dělat pro nás. Prostě, kámo, třeba viděli jste někdy nějakou úplně totální kudičku nosit můj merch venku? Já jsem jich viděl hodně. Ne? Fakt ne? Koho zajímají holky, pera jsou z té zabavnější. Na tom něco bude. Na IG tě sledují dobrý svině, to je pravda. Moje ségra ho nosí. Vyfotí. V tom merči. Marek V. si koupil předplatné. Mikio jsem viděl v tvojím merči. A slušilo mi to, ne? Slušilo mu to, ne, Brixy? Tvoji fanoušci nechodí ven? Nice, už nemusím posílat donaty. Díky za tvoje gamba streamy. OK, tu mi si nemáš zač, díky za 4 měsíce. Díky, že sleduješ. Marketka XX, jsem holka, ale uklízím u toho, tak nepíšu. Juuuuj. Vidíš? Kecalč, žuk opačka a vrátí prachy a jede se dál. A hezký holky vždycky uklízej, to si zapamatuj, kamaráde. Jo, holka, je to fake holka. Takže každá holka tady je fake, jo. 2 dny follow. A to je 2 dny starý účet. A kámo, co když se třeba teď nějaká prostě 18letá holka, která prostě pochází z zóně jakoby rodiny, která je na úrovni a třeba nekoukala na internet do 18. A už teďka dostala přístup do internetu. Pán, co nezaplatil, bude mat celý den zajtra průjem, je to vybavené Janko. Chápeš to? Však takovýhle holky jsou účet reálně. Jsou fakt holky, které prostě třeba nekoukají na Twitch do 18. A třeba teďka, co když třeba, kámo, co když reálně včera teprve našla Twitch? Kecalč, pro DAN1CEKKKK zatím v mínusu. No už plusu, zákazník zaplatil. Brunčík je plusu dneska! Výborně! Majko, tak a konec mě se jde vydélávat po 1,5 hodin. One week later. Yes! Dihard, potržítko, KD, potržítko, potržítko, hurá. Here we go! Už tam zadal jazyk angličtina, objednávky. A jedeme, kámo. SEDLI03 OUG. To jsem nikdy nebyl. Prej bije, kámo, teďka. Kolikou si vážně, že jedu 15. Perej říkal, že teďka je v plusu, kámo. Ty mají výkonnější stroj než já. On ty peníze musí odevzdát. No jak to je, kámo, když jakoby dostane za tu objednávku peníze hotovosti. Tak to musí dát i restaurace. Nihat, potržítko, kade, potržítko, potržítko. Pro Honzius, dobrý den. To mě nenapadlo nikdy, kámo. Tak a jdeme na čekačku. Přišli jsme po 4 objednávky. Marekko, máte spatné přilbu, pane Brunsliku, a to je celkem zavazní porušení volt pravidel. Nic. A já jdu čekat. Kecalč, jak mi? Vy jste je nebral. Hurá, podpora má radost. Ono se pochval, Brunsík. Za nadprůměrnou rychlost dodávání objednávek. Holy shit! První pochvala, kámo, zaměstnavatele. Zdravím. Marekko, máte na krývo přilbu, pane. Juj.
Já mám třeba takový plnovous, kámo, on má úplně jako tvrdý vousy. Doufám, že dostanu tamhle ten bekáč. Taky chci kůra mít kámo úplně tvrdý vousy. Do donoté format, do ting bouskara, pap pap taka kasky diky pap pap, end a pů pů poudr bůmskia, didy kuku dum dum pum pum, you dun nau. Kecalč, sleduje vás podpora na streamu. Aloisen Roll, jaká potvora má radost? Šofaziková, No, holka, Hned mi to dostají na report. To je, zbrucí pík. Jo, šofaziková, Já, já, ty lady, starý úchyle. Jeden perverzák. Ne, vinohrady. Vinohrady, vole, to je díra největší. Ne, pane, se s vámi. 20 korun. Ale rychle. Zadarmo. Kámo. Má jaký štěstí. Ten týpek to měl zadarmo tu fotku. To je hodně, ne. Nemá čas. Dvojí TV EALDHYESTER 98 20 korun vám nezaplatil. Autorský poplatok. Liruská pro planta na kofí. Musím jí strašně dobrou staminu s tím jeho nosem. Jako je docela si dá do těla, kam budeš takhle jako makáš, co? Já mám bílou tvář, ale tebe Bůh namaloval černou tuží. Můj je bílý štít, teď je taky tvůj, tak zkus světu trochu věřit víc. I když život nás paskouší, naše. Čep, můžeme si dneska dát soutěž o jeden protein. Stůj s černou slzou na řasách. Jeden protein, jedno kilo od Aspire značky. Soutěž o protein. Já dneska nezávodím. Kecalč a jede se na třetí objednávku. Teprve na třetí. Má kole, on má elektrokoloběžku. A půjčeno, myslím, od Voltu nebo od koho. Urvá, kámo, ať si koupí svoji okoloběžku, ne? Tady kámo reálně ztrácí rozum od profitu, kvůli tomu, že má půjčenou. To stojí jak svině, víš co? Výborné. A ono to není reálně tak drahá, ta koloběžka. Ta třeba, ta co tam, oni tam pronajímají, tak třeba stojí 5 000 korun, no kámo. To byla ironie, nebo ten tvůj setup je fakt za 100 milionů euro? No to pravda. Marekko, kolik máte procent na kolobezce baterk? 40. Stojí to 100 milionů euro, protože některé věci mají nevyčíslitelnou hodnotu. Jako třeba ta klimatizace, víš co? To, že já tady mám klimatizaci v paneláku, má prostě nevyčíslitelnou hodnotu. Už se těšíte na dovolenou. Bude zasloužená. Ta klimatizace je... Liruská, mám zlý pocit. Zeta kolobrnda nebude dávat take o Tesly na kostnickách. Ext. Jakou dovolenou? Žádný nevím. Marekko, super, tak to je na jednou objednavku, to se dnes vyplatilo pracovat. Jo. To jo. Já mám dneska to ale debrusíku docela, už to do toho dostává. Na pítí vás vyjde více, jak jste vydělaloj. Přesně tak. Yes. Je to cinká, ty vrve. Mě zajímalo, kámo, jaký mají ty koloběžky životnost, kámo. Marek Vo, pro Markus Hightech Freaks, hahaha. Kecalč, chystáte se jezdit na full time? Ne, nebudu jezdit na full time. Dva týny s Brucíkem, to nic. Ty vole, nějaký kámo international. Ty vole. Zákaznička se stěžovala. Co si já prdele, vole? Je, zase musím něco vysvětlovat. Jakže si stěžovala, vole, mám být ráda, kámo, že to veze Brusík. Jo. Je to z toho hlavu, z tebe to je přinesla. Jo. Ty vole, tak ale ta je dobrá, kámo. Viděla jsem zrovna pečky, no. Ty bude jaký natáčit, ani ne, úplně, no? Shit, come on, ne? Pro vás, pohoda. Je tam něco tekutýho? Jo. Adelka potržítko M, to nejí. Secret experiment. To bylo předí. Nevím, asi tam... To je moje učitelka na češtinu. Je real?
a musíte ještě chvilku počkat. Komu oni tam poslouchají můj stream pozadí, její dcera, myslím. Tam chybělo. Ok, já si počkám. Počkejte si. Já se počkám. Já nebo problém, já se odpovím supportu, protože zákaznička měla rozlitou limonádu. Ty vole, jako já se nedělím, co tam takhle drcá, kámo. Rozlitá limonáda, to je v prdeli. To je největší finta, kámo, rozlitá limonáda. Na Pinko po práci brunclo půl litr piva. To je, když seš, kámo, dva dny před výplatou a chceš jít to zadarmo. Jo, mě se tady vylila celá limonáda, to nebudu ani jíst. Karikak byl tom, ne mnou, pobo, gabala. Adelka potržítko M, XDDDD. Co to je? Co to je za názvy? Co to je za názvy? Pomocte mě do Brunčíkovi, ty vole, tak. Karikak byl tom, ne mnou. Kupa, kde? Nebudu tam vplyvé si držky dát. Potržítko, huch. To bych určitě chtěl, ale tu bagetu, vole. Po Brunčíku, jsme to pofuše. Aha. Výborně, díky za 50 korun. Marekko, na úctě se čist po anglicky. Ty volá! Čekal na dokončení objednávky. Tak to jsou ale zmrdí ty lidi, kam oni ho naschválně portují, chápeš? To není anglicky, to je vietnamsky. Aha! To není ty názvy. Už je asi na nule, no. Čili kolik můžete mít na zavoltu tak za jednu objednávku průměrně? Já myslím, že se to jakoby liší, že logicky asi, jak záleží, jak daleko jedeš. A kolik tam třeba máš za jednu objednávku? Do Donoté Format, ty jsi ty restaurace, ukaž kozy a pivku a budeš mi hulit na kole. To je blbost, to je 150 korun. Proč si stěžovala ta slečna? Však jedna, Marekko, však kamo, celá objednávka stojí 200 korun. To se to nemůže mít 150. Právě, že ne. 80? Právě, že mi nesedne. No, 80, no. Budu potřebovat měkčí gumy a větší pérování. Aby se to nevypadalo takhle na těch kostkách. Ty nebude, potrlí to já budu zajist. V Praze máš to páď, vím to. Kámo, já bych reálně dal třeba 10 objednávek za hodinu. Tak oni myslíš, že já bych vydal 1500 za hodinu? Jaká kolovička. Či já to zkusím, OK? Majetko, musí je rýdit opatrnej, et nevylájivet limonadu. A budu to streamovat. Podívej se, jaký mám malý kola. Kde vidíš pérování? Či já jsou na záchod, jsou na velkou. To je velkou, já vám tady musím Brunčík dát. Taky bych potřeboval větší péro, vání. Mě by stačilo tak velký kole, jako má Max Green péro. Já budu spokojený. Když to víc než 5 km za hodinu po těch kostkách nepojede prostě. Pohodě. Marekko, vyměňte si plastou v kola za kola s duší. Adelka potržítko M, takže malý. Prčívy, tak to je rychlost chůze. Normální člověk jde rychlostí od 4 až 5 km za hodinu. Majinex, kola nemají duši. Tak, dejte to ven. No ne, dejte, já to tam dám, aby to, víte, pohromadě se drželo. Ano, tak jo. Jo, ono to potom... Jupi, cinkačka, díky moc. Tak, je to. Vítra má to otevřeno do kolika? Vždycky máme do 10. Do 10 večer. No a kuchyň otevřena do 9.30, takže musíte přijít tak, abyste si mohli opětnat. Dobře, já se vás dám do oblíbených. Super, děkujeme. Leuská, teta Zlata. Díky moc. Se vám daří. Děkuju. Naschledanou. Označit jednička, dvojka, trojka, přijatá. Tak. Gecalč, sympatická obsluha.
Děti hezká. Je 2 kilometry. No tak pojď. Obrazovka už je rozmlácená. Výborně. Tak se jdeme pomodlit a rozjedeme to. Dneska jsem málo platil na pokutách. Jevra se mi vypla. Marekko, už máte 2 minuty meškaní. Tak jo, kostičky odsud. Odbočte vlevo po koskách. A kolejích. Koleje, ty milujeme nejvíc. Ty miluju. Jo, to jsou velký kosky. Proč mě to honí po koskách? Když jsem to měl na auto, tak mě to po koskách nehonilo. Sice jsem přijel později, ale bylo to v pohodě. Na těch koskách potřebuji mít baterky. Jo, to byla slepá. Marekko, tak si kupte bicykl, to bude jen do duš. Malinex, turbulence. Kopeček. Na příští křižovatce vpravo, ok. Tak snad tam dojedeme. Nedrží mobil. Po těchto jízdách bude asi iPhone za 2 dny k vyhození. Marekko, 5 minut meškaní už. Zbočte vpravo. Ještě do větší kostek. Tak požádám o dotaci na elektrokolbu. Marekko, proč si jako nekoupit auto a neděláte rozvoz autem? Fuj. Nemám na auto. Ale má řidičák teda. Kopec. No tak to nedám. Moc prudký. Mě dopsal na tém účtu, to jsem byl já na hajzu, kámo. A po kuskách to nevyjedu. Marekko, tak si vemte bujičku na auto, ne? Mě zajímá, jestli to je real, kámo, že bude budoucích v Clash of the Stars. Jestli jo, tak se uvidíme v pondělí na tiskovce. Další nápady. Marekko, prodejte kolobežku, splat insolvenci a vemte si půjčku na auto. Já půjdu na tužišku, když tam Jirka se přijde, mi to je fuk. Liluská, Janko na ten iPhone musel jít kupit kvadloch proti říkal, potresu. Říkal, že dostal info. Kde je tiskovka? Pondělí, Luky, se pondělí teďka. Doprava mezi tramvajema rovně a pak doprava. Výborně. Já už za 3 dny, tyhle, to je hrůza. Zítra jdu do Prahy, jdeme stavit narozeniny mamky. Zítra teda budou polední točky, OK? Já jsem psal kámo Merkur, aby mi dávali balanc, už teďka. Podívám se s vámi, jestli to už tady mám. Teď odbočte vlevo.
Nice! Oni je poslední večer, už mám balanc. Marekko, je mi to líto. To dáme dneska, ne? Vyškat tě s objednávkou. Nemůžu, čaj. Já to nevědu. Dobré, caj, budeš sedět. To nevědu. Hele, kámo, já to nebudu muset dělat píčoviny, víš co? Však tam bude Bejros, kámo, ten reálně udělá píčoviny za nás všechny. Marekko, to bude další pokuta za 120 korun. Takže úplně chill. Těch už mám. Věru se o to postará, kámo, doufám. Doufám, že ho nevyhodí hnedka. Za objednávky. Ho, jedem. Jsem měl dát radši taxikáře. Marekko, jak se můžete zadejchat na elektrokolobežce? Jirko říkal, že prý to není fér, že ty jsi dostal kolem se a jenom 300 káp, protože se na tebe vysere. Hej Dave, chápeš to ale, že když Jirkos se na mě vysere, tak Jirkos neudělá jakoby mně zlé, ale jenom sobě. Chápeš to, že když on se na ten zápas nepůjde, tak já dostanu furt svoje peníze, protože oni mi dávají náhradníka a on nedostane nic. Chápeš to? On jakoby nemůže udělat jakoby, že tak já to seru a Danovi neudělám. Dobře, kámo, já dostanu úplně stejně, když napadne někoho jiného, chápeš to? Takže Jirko se když to nepůjde, tak pojebe jenom sám sebe, nedostane nic. Třeba bude fungovat rekuperace. Dírené, Jirko se neví, kolik jsem dostal, chápeš to? Nikdo to neví, Dírené, chápeš to? Nikdo, kromě mě Lesios, nikdo ty to neví. Bože, kámo, nevím, proč jsou lidi tak brejdet, kámo, co mají Dírené. Já taky nevím, kolik dostal Jirko, já nevím, kdo dostal každý, kdo dostal ostatní. Nikdo to neví, chápeš? Nevím, jestli má dluhy, bro, jak mám vědět. No, to ještě jde brzdí z kopce, a? Marekko, jak může doručení objednavky trvat dlouší než u Marekko? Já jsem přijetl z chatu, ale... Eruvia, já si myslím, že kdybyste rozjel kariéru rikšisty, tak byste našel díru na trhu. Ty ten kleš tak strašně chceš? Jako kámo, mě kdyby teďka napsali, že ten kleš se ruší, tak by to bylo jedno dál. Mě jsou jedině, co lidi zajímají. Jako ty částky, co za mnou je jako hodně, ale není to pro mě nic, co bych já jako nedokázal vydělat, okej, fr. Kód už teďka máme, že jo, Merku. Nechtěla bys si drobet jet? Rychleji. To je teda mentalita, no jako já to chci mít, ale neznamená to, že já nechám vysvětlit, kámo, já nechám, nechci na mé uvěřit, že lidi jsou actually fakt tak, jakoby, nechci říkat, že hloupí, protože já se taky třeba beru jako hloupí, ale to, co tady jakoby vidí, nebo to, co už to na internetu, tak si přihlávám genius. Já chci ten zápas, ale neznamená to, že bych jakoby zkrachoval, kdybych ho neměl, chápeš to? Já nechám to vysvětlit, kámo, prostě. Já jsem rád, že to vůbec jede. Baterka, výborně. Marekko, zvolit rychlejší trať. Aha, já mám odbočit doprava. Nebude stream s Foxovou. Vlastně chat, kurva, do prdela jsem idiot, jsem zapomněl, kámo, když jsem šel srát. Točky s Jirkou Králem. Mavara, nemůžu být sám, Mavara jde do vězení, chlapi. Getalč, čas doručení, až přijede. Jo, přesně tak. Jsem prvo to ví, že se nejpovolit si půjde. Teďka dokáme poslední objednávku, jdeme hrát, do prdele. Že já si dávám na čas. Teď to bylo nahraný promo na zápas, ten Mavar. Taky jsem o tom slyšel, no. Je to pravda. Ale tak si odbol. Ne je to podržení, že půjde sedět, ale tak má podmínku a porušil jí, že jo? To je málo. My počkáme.
Není gambler, on trolí. Je to D-Ren, kámo, je to troll známý. Výhled, potržítko, kade, potržítko, potržítko. Pane Brunclík, líbil se mi rozhovor u pana Honzy, kdy bude další ex. Asi spíš budu dělat rozhovory. Jo, já to už jsem v oběd. Marekko, tak konečně jste tady. A dobrý kamar, já na to kolem hodinu 11 a udělal dvě objednávky, to je průměrné. To je nejhorší. My dneska byli v plusu, kámo, podle mě. Čum, a je tady další objednávka. Docela sviští, no. Výborně. 6 minut zpoždění. 6 minut, tak to je chill. Marekko, no na pokutku to bude ale. Jenom 6 minut. Výhled, potržítko, kade, potržítko, potržítko. Ještě jednou, prosím. Zazvonte. Zazvon. Tak jo. Cink. Kecalč, bude stížnost. Co se děje? Já udělám 4 až 5 objednávek za hodinu. Ale tak kámo. Budoucí pracuje v Praze, chápeš? Největší provoz. Kámo, já respektuju kámo Brunclíka, že maká, víš co? Snaží se. Mám tady odcitovat zprávy, ahoj. Ještě jedna věc, budem tě muset požádat, aby si ukončil stream, protože máme obavu, že porušuješ GDPR. Žádosti se vyhovuje. No, jako porušuje GDPR, no. To je rod. Jedna krásná budovná. Žádosti se vyhovuje. Malinko to chvilku trvalo, když to... Prčívi, jdi. Ticho. Adelka potržítko M, XDDDDDDD. No nic no. Kecalč, máš právo streamovat ex. Žádosti se vyhovuje a nechá to zamnutý. Já si vodu, Honzo, to tu si stačí. Já má to jako píčra asi. Okay. Nikde neukazuje zákazníka ani. No, tu minulou obrávku ukázal okay. Tu bábu, že jo, co tam byla. Jakoby GDPR, on to prostě bere, že nemůžeš potom ukázat nikoho, chápeš? Marekko, pro Kecalč, no. Ale on říká adresy za kazinku a na to právo nemá. Můj učitelku ukázal, no. Už tam zadáme jedinou adresu. Nejbližší hospodu. To nevadí, dokud tam není jméno, myslím. Ale kámo, to GDPR hospodku. Je hrozně jakoby... Ty GDPR je jedno, když třeba on natáčí, ale pro takovou velkou firmu, jako je Volt, tak je to prostě hrot, chápeš to porušit. Oni se prostě musí být opatrný, kámo. To by nikdo nemohl ani i streamovat, ale Luky si... Chápeš, to není jakoby, že to vadí Brunclíkovi, to vadí prostě tomu Voltu, kámo. Marekko, prostur Sofrikas, kto si co objednal, na jakou adresu? Měsíc bez nikotinu, správně. Nix, potržítko, oh, yeah. Pane Brunclík, nedoporučuji vrátku, ale musíkujte, je úplně nevěsledu, streamé dál. Děkujeme za byty. Říkáme, no, říká tam je třeba adresy, no, to prostě nemůžeš jíst, to. Jakoby asi se to nepojde do vězení, ale prostě, myslím, že Volt to prostě nechce riskovat, no, jako já to chápu, že jo. A neměli by mu dát, kámo, nějaký prémie, ne? Za reklamu. A tato jebe, kámo, neukončuje streamé, ukončí Volt. A jde do anime baru. Teď odbočte vpravo. TEAMKILLER006, pane B, co koloběžka? Oh yeah. Oh yeah. Takže ještě možná přežije. Streamuje dalej. Eruvia, tak dneska alespoň cinkačka na donech, mistře? Myslím, že to nebyl až tak špatný den. No. Je to zaraz bez nikotinu. Oh, dobrý, kámo. To je možné. Už je to měsíce něco. Free Marvex? Co Free Marvex? Co se stalo s Marvexem? Máme se tady Mavara.
že do vězení, ale Marvex, ne Mavar. Marvex je kámo Minecraft streamer, vole, z Minuji. Mavar je fighter. Marekko, Bonsliku, co všechno ti napsali z podpory? To já nemůžu říct. Ochrana osobních údajů. GDPR, ano. Oh, yeah. T-H-M-K-I-L-L-E-L-O-6. Dneska mám rád velké párky. Dneska mám rád velké párky. Máme srál to s Matrixem? Marekko, to není osobný údaj. Takže Marvex je taky do vězení? Kde je? Brucík je v Praze někde, tak na Vinohradech. Tak je to oficiální. Marvex do vězení, chat. Bože, ne, Marvex je u mě v chatu! Nejde do vězení. Marvex je, proč tady píšou lidi? Free Marvex. T-E-A-K-I-L-L-E-R-0-0-6. Líbí se mi, jak ti to skáče. Free Marvex. Protože mám permu u Bruncíka a nemůžu koukat. Aha, ty máš permu u Bruncíka. LOL. Za co? To je za to, že jste ho nevzali do... Pane Postík, to nenahlasil zakazník, ale nech to stviče. Pane, bych se nedivil. Já tam nikdy nebyl, nevím. Jako ale před tím jsem tě viděl, jak si píká strýkačku do pracky, to tak to dobíš váhu. Drogy! Já dělám un barka, ale to nemám moda. Znám tady někoho z moderátorů? Dihard, potržítko, kade, potržítko, potržítko. Kde má jenom jednoho moda. Pane Bruclík, co ta baterie? O, jde to. Pomalu, ale jede to. To by už skončila smlouva s Merkurem. A tam Marvex se viděl v chatu a dělal tam hrozný smrdoviny. Kámo, on má... Ona to, kámo, ser na to vypnutí streamu, je, protože mi to zdá. Marekko, pro nebo stík z potržítko ve volbu nemůže slídat, že chceš se dobavit na takovou nebo takovou adresu? Někdo může vědět, kto na ty adrese bydlí a boom, lík, cheat, prý je na svete. T-E-A-M-K-I-L-L-E-R-0-0-6. Pane B, a co to golo, už jste ho opravil. Ne. Abych tam smrdoviny dělal, ale nemůžu. Jo, no, Marvex, kámo, klasický. Dneska jdu na poslední. Tyhle Minecraftáci, kámo, jsou vždycky největší, kámo, smrdí. Co vyplul, kámo, na povrch, že jo. Nejvíc, kámo, expouzutých, kámo, úchylů a peďáků, tak to jsou Minecraft youtubeři. No kapal. Tato je jenom nějaká studie, kámo. Nejvíc tady těch právě podivínů, tady těch smrdů, kámo. Nesmíte říkat ty adresy, to přece musíte vědět, jste přeci chytrý člověk. Proto je Marvex zapomínaný u Brucíka. Dvojí T-V-E-A-L-T-H-Y-E-S-T-E-R-9-8. Doslova po každé jí řeknete text. Chris Avatyson, taky rám majné. Krotitel potržítko Slováku, nemůžete ukončit svoji kariéru rozvozu, jde vám to skvěle, mistre. Ukončím. Marekko, řekl jste adresu, kam jdete resit nezaplacení peněz asi pětkrát po sobě. Jako celý stream budeš koukat na Brusíka. T-E-A-M-K-I-L-L-E-R-0-0-6. Líbí se mi vaše vypracované tělo, pane B. Já to nemůžu přestat koukat, kámo, poslední. Poslední objednávka do prdele, fakt. Dvojí T-V-E-A-L-T-H-Y-E-S-T-E-R-9-8. Opat, pošli mu dono, my nechceme, aby končil s rozvozem. Já mi nemůžu poslat Brucíkovi donate, kámo, Brucík má větší top donate jak já dneska. Pro nebostík s potržítko, bohužel je to tak. Vracel se na tu adresu snad 4x. Se to chat. Říkal, že to vypne, až dojede hospodin. No to vypne. Kecač, je konec v Praze, padnou lidi hlady, když nebudete jezdit. Nic. To se ty nedá nekoukat na Brucíka. Připravený.
No, nepřej mi baterko. Marekko, pro Macekvoul za 2 hodiny 3 objednávky. Nevyplatím se. Pro Macekvoul z toho 3x porušení volt pravidel. TEAMKILLER 006, pane B, a vy budete přecházet do Foodory nebo budete pracovat úplně někde jinde? Nebudu. Krotitel potržítko Slováku. Tak jezdete po silnicích a nepochodníku, pan B. Ty vole. No TEAMKILLER 006, kolik máte centimetrů na výšku, pane B? 185. Kecalč, 3,15 a stížnosti. Takže jsem vyšší oficiálně, či než pan Blucík. Já myslím, že to dneska stačilo. Jestli ještě ten herka, když je víkend, říká, kámo, se nejdu střílat, proč se střílat, jdete. Čeho se nechat nechá na růst, kámo. Mám krátký jak svině. Já tam budu normálně s kluboukem, chápeš? To by se střílat. Tak co budete dělat, až vás nahradí ta závoda, když nebojíra? Oprav si to, oprav si obočí. Pojďme na dovolenou. Kámo? Dihat, potržítko, kade, potržítko, potržítko. Kolik máte na tachometru? Obočí jak svině, kámo? No co, 120. Dáš? Výborný obočí. U kluku je neslušné mít v budově pokrývku hlavy. Krotitel, potržítko, Slováku. No, já jsem nesmíšený. Mistře. Do Donut Reformet, ty prasopše už mi dovez to jídlo nebo aspriet, tak te domlatím baseballkou, ty nechutná tlustá piko. Máš na obočí takovou tu fuckboy čáru, co je bar bez ryby. TEAMKILLER 006. To je zraní, když jsem jako malý spalil na futra. Nic. Jo, třeba dneska. Marekko, nemůžete jet na pivo? To je další porušení pravidel Voldu, pity alkoholu v praci. Já nejsem přihlášený. Takže to není porušení. Ale dobře, že Foodora mě nevzala. Teď jako kouřujete moc, ulecení budete pít pivo. Jak se těší na tiskovku? Bude to určitě zajímavý, no, jsem docela ve stresu. A tak zítra, kámo, bude krátký stream, zítra si odpočinu, zítra máme narozeninovou oslavu. Krotitel, potržítko Slováku, jen si dejte jedno od cesty, to vám dá energii. Pít, no, to což bude docela hardcore. Marekko, to lidi neví, že jste odhlaseni, budete dělat špatnou reklamu. No já si teda kámo se ani nebudu krotitel, do potržítko týček, Slováku, píči. Zasloužíte si ho. Já kdyby se dal do týče, tak budu mít jebáky na držce. Proč vás Foodora nevzala? Zmizí mi čet jebák, když se mi jakoby objeví v neděli ráno, do pondělí. Přihlášení, porušení, přihlášení. Mě už?